Čau, zdravím vás na svém kanále. Dneska se chci s vámi podívat na aplikaci, jmenuje se Ocean Rift. Hraju to na Questu 3, headset pro virtuální realitu. Chci říct, tady ta aplikace není úplně něco novýho. Jo, už to bylo na trhu, když jsem měl prvního Questa 2, to bylo v roce někdy 19, takže už v tu dobu to bylo. Není to drahý a ta aplikace bohužel nevyužívá na plný pecky to, co zvládne Quest 3. Jo, je to vidět na texturách a tak, ale je to pěkná animace, je to nějaký druh zážitku, po který člověka napadne si vyzkoušet ve virtuální realitě. Takže my jsme teď v Ocean Rift aplikaci, to je udělaný proto, aby se mohl podívat na různé tvory, které běžně nejsou k vidění, takže my jsme teď v nějakém moři a tady si můžeš vybrat, jaký tvora chceš vidět, máš tady nastavení. A já jsem dal tady tu modrou velrybu, takže to teď tady máme. Otáčení je skokový, anebo se musíš otočit prostě fyzicky. Jo, já sedím na židličce, mám v ruce pohybový ovladače, když máčknu prostředničky, tak se mi ruce změní v takovýhle vrtulky a kam jima mířím, tak tam jdu. No a tady je právě ta velryba, ne? Podívej se, jak je obrovská. Zkusím předplovat, abych ji ukázal. Podívej to oko, ne? To je jak hlava. Někdy se jí dá vlízt i do huby. Ale počkej. Teď to nejde. A tady jsou rejnoci. Ty jsou co? Manta. Koukneme ještě na něco, jo? Tady ten žralok třeba. To seš tady doma v kleci a když máš Bčku, tak se nespadne šunka a ono ho to přiláká. Toho nechceš potkat. Zkusíme nějaký zvíře. Co třeba? Já chci najít tady tu. To se hrozně blbě hledá. Koukneme nejdřív po zemi. Jestli tady nejde nějaký krabíky. A tady jsou nějaký takový ty luminescenční průhledný meduzy. Elektrický. Úhoři. Akorát, že tady ti nic neudělají, protože to je VR. Podívej, jak jsou nádherný. Jo, ale tady jsou nějaké tady ty. Co to je, nevím.
to můžu uchytit, jo. Jo, fakt, mám to jde chytit. Zkusme kouknout tamhle, co je. Jo, tady je malá sepejka. Tady je větší. Nic musím. Ale to není ten hlavní tvor, ale tady jsou nějaký kabely potrubí. Hvězdice. Jo. Kde to je? To vidíš to? To co to je? To je velký tamto, jak jsme to viděli malý. No, teď to ztratilo ve tmě. Jo, tady. Tak dáme nějaký hezčí zvíře. Co je třeba tohle? Jo. To je Unreal, ne? To neexistuje, ne? Nebo jo? A to jsou nějaký ty prehistorický šneky. Ty slyšíš to? Tak kde to je? Tady. Ty vole, co to je? Ty ono mi to uteklo, teď jdu na plný pecky. Jo, tady.
Mě zabil asi něco. Aha. Tak koukneme ještě na nějaký zvíře. Žraloka jsme viděli, velrybu jsme viděli, myslím, nebo ne? Tohle jsme viděli. Tak dáme ještě delfíny. To jsou takový kámoši. Kde jsou? Tamhle, hele. Tady čau. No, už jsme ven. Ne. No takže tohle je Ocean Rift. Není to drahý, je to něco kolem $7 v Apple Storeu. A je to příjemný, trošku vzdělávací by se mohli říct. Je to i vhodný pro děti, není tam žádný násilí. A je to takový relax. Jakoby, že prostě nemusíte tady o nic usilovat. A je tady celkem co objevit. Ten pocit, jakoby, když v té tmě se na vás jako objeví se vám tam to zvíře. To je mazec. A je to dělaný na ty dvojky, no. Dneska už by to asi udělali líp. Ale myslím si, že to za to stojí skrz všechny ty střílečky a závody. Se zaplavat v moři tady s těma tvorama a poznat je. Proludnout je ze všech stran, to si myslím, že je fajn. Tak a v tuhle chvíli je to všechno. Do rohu vám klasicky naskáčou videa, kterýma můžete pokračovat tady na top kanále. Díky, že jste s mnou byli. A příště si zase něco připravím, mějte se super a čus.